si logo. Za tam jde. Víte, proč dám? S mýma holkama jsme vyrazili na Sri Lanku. A jak jinak jí projet, než právě mým oblíbeným tuk-tukem. A tohleto je poslední díl našeho putování po Sri Lance. A jestli se vám tahleta série líbila, zanechte nám like, budeme rádi a pojďte na nový díl. Na té Sri Lance je úžasný to, že to tady máte plné buddhistů, hinduistů, křesťanů a muslimů, jo. To je prostě na malém území, asi ještě menší než Česká republika. Takhle máte 4 náboženství. Ani nevím, které přesně převažuje, zkusím to tady potom napsat. Ale jako úplně nad tím žasnu a tohle je nádherná stavba, hinduistický chrám. Prčíme dál. Dobrý, můžu ochutnat? Takový bounty. Bounty. Dobrá, ne? Jo. Molipoja. Molipoja. Tady stojí už dobrou půl hodinu sama. Děco? Člověk si tu necítí nikdy sám. Že to... nakupuješ a 10 lidí se na to dívá, nebo jdou za tebou. Chtěl si povídat, nebo šahat na vás. Hi baby. Hey baby, hello baby, hey baby, hello baby. Jo. Furt tu někdo je? Stejně se říká, nemůžeme projet, když tam jsou. Ty logo. Tam jde. Víte, proti nám? Tak co? Hezký, že to bylo? No, já to bylo zase blízko. To je skvělý. Trošku udělal oblouk. Jo, jo. Mají zrespekt. Okay. Asi se lepší. Ty máš taky slaník. Že to hezký zážitek. Chceš jít ven, se na něj podívá? Ať se podíváš, ať víš, jak to vypadá. Mm-hmm. Jako dá se s tím jet, víš? A je to 6 km do toho města. 6 km do toho města. Ganesha, pomůžeš nám? To je Ganesha, to je bůh hinduistický. Já nevím, tak chceš to riskovat? Tak 6 km můžeme jet. Can I give this there? That is the same. So I can change. So
Okay. It's okay. I can do it. Thank you so much. On ti jde pomoct. Ender. Tuky konjem mele vejkum. Ah, vejde. Takani da putu. Já nevím, jestli to vidíte, ale tady prostě jde jasně vidět, že tahle ta část je značně světá, ale nevím, kde se to píchlo, jako, tady nevím žádný, jako, možná tady, ty vole, těžko říct, ale jako, jak je to ze křiva, jo. Najde vidět. Jsem tady zastavil a hnedka první tuk-tuk, co tady projel. It's very good people. It's very good people. Okay. Okay. Thank you so much. Cheers. Cheers. To mám celé jenom pro sebe. To nikomu nic nedám. Cože? Tak to je naše večeře po vydařeném dnu. Valča jiná má židli. Taky na stojáka. Vali, ale jsou nám nejlepší, že jo, dneska? Dva byly totiž, že jo? To je takhle ráno, tady na východním pobřeží Srí Lanky. A tady není vůbec turisticky naštěvované v tuhle sezonu, protože je deštivé období, jak vidíte. Krátka krásné počasí a ono se lidi často bojí, když je deštivé období, že prostě non-stop prší od rána do večera, tak to většinou tak kolikrát není. Tady je akorát problém, že jak se toho lidi bojí, tím pádem ty restaurace, hotely, další služby jsou kolikrát zavřené, nebo jich je mnohem méně, jich je otevřených. Ale je to dobrý, stay projet, my tady jsme na dva dny. Tady mávali, nevím co. Ale tady jdu koukat na rybáře, jo. Pěkný. Tady tohleto jsou ty jejich lodičky, s kterýma vyplouvají chytat rybičky. Tady tohleto samozřejmě mají na tu rovnováhu. Tak každý rybář má svoji lodičku, každé ráno vyplouvají takhle na jezírko. Někteří frajeři samozřejmě jdou takhle normálně do vody a hážou tam ty sítě. A pak tady rozprodávají u cesty pár kilo, říkám, nějakých 3 kila, že nachytá za ten den, ale někteří frajeři to no, samozřejmě mnohem víc. Zajímavý pozorovat. Kalabi a bal. Babi. Baby? Tak jsem zpátky na místě, kde jsme včera potkali slony. Holky jsem nechal teďka v hotelu a na druhý den jsem sem přijel, abych je mohl vidět zase. A přijel jsem to samé místo. Tady zajímavé je to, že fakt jako je to celkem běžné, že tam chodí a vždycky, když zapadá slunce, tak ti sloni takhle vycházejí. A tady je zajímavé to, že tady má chlapeček nějakou střížku, nějakou, nevím, noclárnu nebo něco a tady si dá takového panáčka a celkově plot, aby mu tam vlastně sloni nechodili, že jo? Protože to si v čem slon škodí farmářům, je to, že jim zalupil tu úrodu, takže tady má nějaké políčko, kde to trošku vidět. A on si tam dá takhle panáčka, aby trošku sklona vystraška. Ty vogo. Pecka. It's dangerous? It's dangerous? Okay. It
tyjo, tak to jsem se hotovej, to je nádherný, to je jako, tyjo, hej, a to jsou ale dvě mláďátka, dvě sluňátka, to týpek tady čeká, jestli může projet, jo, prostě klasika, a takhle vyrobili z tohohle, jo, z tohohle takhle vylezli, tam z druhé strany, kamionu je to jedno, ale motorkář musí počkat, než projedou, než ti sloni fakt jako zajdou, jo. Není to prdel, jako už asi zpátky vypůjdu do tuk-tuku, protože jak si vidět, pojedu blíž, jo, ale co si budem, bezpečně to úplně není. Já koukám na všechny strany, jestli zase nevyjdou z tohohle, takhle s tajíma vylezli, jo, tam ani ono to vypadá, že to není ani úplně pomalu průchozí, ale prolezli tam a takhle křížou cestu, ale z ničeho nic prostě tam vylezli a teďka kdyby vylezlo, tak nemám šanci asi. A když mám mládě, sluně, to úplně není bezpečné. Já to asi otočím jdu zpátky, no, na hotel. A furt koukám doprava doleva. Jestli na mě nevyskou, tam jsou, ty bogo. Ježišmarja, ale tak to já musím zastavit asi. To je to sluně. Ale asi pojedu, protože může vyběhnout starý má, jo, to je... Já se omlouvám, že jsem z toho tak hotovej, ale je to moje nejoblíbenější zvíře. A sválně mi napište do komentářů, jaké je to vaše. Jsem zvědavej. Naše měsíční putování pomalu končí a tak už se nikam neženeme a vyloženě odpočíváme. A z východního pobřeží, které je teďka přes zimu málo naštěvované a málo lidí tady je, tak se pomalučku přesouváme k letišti. Jako takhle, když jedeme z města do města, z vesnice do vesnice a jdete kam jdete, tak třeba, že potkáváte takovéhle krámky, jako jí je strašně moc. Nebo strašně moc, prostě na každým pátým kilometru prostě jedete, minimálně ho najdete. Tam si koupíte vodu, kolu, hej, bramburky, takové ty jejich, prostě extrémně pálivé třeba. A nějaké tyčinky slané, něco takového, sladkosti, prostě jako drobnosti, hygienu tady koupíte, já vám to ukážu. Hello, pohode. Hello. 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 Jsem si koupil banány, mám obrovský hlad, ale myslím, že tak je týpek, co má větší hlad než já. Tak ho nakrmíme. Pojď. Já fakt to vzal, tyjo. Ježiš. To je Little Adam's Peak, tam nejdeme, to je ukrutně těžký kopec vylézt. Tam se nám nechce, že? Mm-mm. Co? Je to dobrý? A udělám si malou procházku, že? Hm? Halo? Halo? Tyjo, překazila nám to bouřka, no. Ale co se dá dělat? Vlastně už to byly poslední dva dny. A my jsme stejně byli rádi, že nemusíme nic dělat, leželi jsme na hotelu, odpočívali. A vlastně po měsíčním putování po Sri Lance už se těšili domů. Ale musím říct za nás, za všechny, že to byl opravdu výborný měsíc. Můžem? Jedem! Ale co je hlavní, tak to, že jsme to zvládli všechno spolu. Že jsme byli spolu a že se nikdo nerozvedl. Taky jsme zjistili, že cestování s dítětem není překážka. Naopak, když je víc, jsme si to užili. A Sri Lanka is very good. Sri Lanka is very good. Zkrátka, jestli přemýšlíte, kam příště s rodinou vyrazit za dobrodružstvím, krásnou přírodou, super památkami, super lidmi a neuvěřitelným nadšením ze všeho. Pěkně na kastrol. Ať vypadá jak blbec. Tak Sri Lanka je jasná volba. Už nepřemýšlejte a kupujte letenky. Od ledna do února je to tam nejlepší. Hlavně si vyberte lepší cesty, než jsme měli my. A nebo ne.
Vyber si ty nejhorší a to jsou ty nejsilnější zážitky. Tak se mějte skvěle a příště čau.